zápasu Valbekova střela a Anglie vede 1-0. Rakitić a Chorvatsko snižuje na rozdíl jedné jediné branky. Zradě nejbezpečnější Belgičanů De Bruyne střela a Belgie vede 1-0. Neymar a Brazílie vede 2-1. David Villa a je to gól! Miller vyrovnává na 1-1. Robénova střela z dálky! Wow! Perišič a Perišič vyrovnává na 2-2. Tohle vypadá hodně zajímavě. Luis Gustavo 3-1.